momentě, kdy nepřijdeme do toho zápasu koncentrovaný a už si uvidíme s Brežněvem tamhle a medailí na krku, tak vám přísahám, že dneska prohrajeme. Doopravdy to tak bude. Ale když od téhle chvíle, kdy se tady rozejdeme, budeme myslet na to, že vyhrajeme, budeme koncentrovaný, tak to prostě udělám. Protože v tomhle zápase se může stát spousta věcí. Spousta věcí, ale jediná se nestane. Že oni budou chtít víc než my. Medailový cíl nastavený na začátku sezony byl na dosah ruky. Domácí prostředí, vedení 2-0 v sérii, zdravý a motivovaný kádr. Ani vedení klubu proto neponechalo nic náhodě a celé sobotní odpoledne bylo oživené o doprovodný program. Jehož vrcholem měla být večerní oslava. My jsme působili možná jako arrogantně tady tím, na druhou stranu jsme prostě sadili tu kartu na to, že to uděláme. Protože jsme věděli, že když se to povede, tak to bude moc hezký večer pro fanoušky, pro hráče, pro všechny, co se kolem Lovostecký házený motaj. Pokud se na vás někdo rozeběhne takhle jako blázen a my ho budeme chtít zastavit na 9 na 8 metrech, tak už vám nikdo moc nepomůže, když proti němu vyvíknete na 11. A i kdyby tě udělal, tak furt to tam ty lidi prostě můžou ještě za to uhlasit. Pojďte si to užít tím stylem, že do toho dáme emoce. To, že prostě se budeme radovat, budeme mít radost ze všeho pozitivního, co na tom hřišti bude. Ať je to blok, ať je to prostě přerušení, ať je to zákrok brankáře, ať je to gól samozřejmě. To, sestava, Pápa, Trk, Boris, Stafič, Tim, Honan, Artur v bráně, ty Trk si jde pro míč, Hory jde, pouští kupínu. Asi nikdo z nás si nemyslel, že to bude lehký. A i když jsme vyhráli ty první dva zápasy trošku klidnější, myslím, že ani jeden z těch zápasů nebyl tak úplně v klidu. Byli jsme nastaveni tak, že to chceme doma ukončit a že ten bronz získat chceme a chceme to oslavit tady doma. Ale nikdo nemůže říct, že někde v hloubi té hlavy prostě neměl tu myšlenku, že to skončit nemusí. Prostě my jsme věděli, že nám to zubří nebude chtít dát zadarmo, že je to velice bojovný tým a on se měl vlastně s tou vidinou toho, že nemají co ztratit. Na to. Před zápasem došlo také na poděkování Timu Bogdaničovi a Sergimu Petričenkovi. Oba hráči se po dvou letech v lovosickém dresu rozhodli pro přestup a s klubem se chtěli rozloučit už v tomto zápase. Thank you.
poslední krok, jak se říká, bývá nejtěžší a dá se říct, že i nejtěžší byl, protože jsme tahali za kratší konec. Tak bychom prostě si šli dívat na fotbal. Jo? Já jsem to vůbec nebral, jakože je a teď jsme připravili oslavu a teďka to uděláme. To bylo určitě něco, co jsem 100% nepřemýšlel a to tady podepíšu klidně krví. Já jsem byl spíš nespokojený z toho, že máme na dosah prostě úspěch, který tu 8 let nebyl a já jsem na hřišti neviděl tu chuť potom toho dosáhnout. Musíme dostat na remízu, že ty diváky společně potom, vole. Jmenuje se hrát daleko líp, ale musíme i ty diváky do toho dostat, vole. Úraz, to vidím. Plus je 54% úspěšnost střelby. To je jeden faktor, který tam je prostě. A pak máme zase dva zisky jenom, no, v té obraně. My jsme se bavili o tom, že ta obrana má být kompaktní. Ta obrana by mohla získat míč, tak musí být kompaktní. 13 gólů v brankoviště je strašně moc. 17. Jo, my jsme jim pořádně nedáváme ani šanci, ani by se nečekytili. Zkusíme to tam pustit na tom středu, prostě, aby nám tam neproskakovali ty křídla, zkuste být víc aktivní, aby jsme tam získali ještě balon. Lítá to tam přes vlastně ze středu až nějak na křídlo. Dobře. Zaber kolenem do stropu. A vydejte. Uvolni. Jako nikdy jsem neměl v hlavě, že to nedotáhneme zpátky. Jsem si říkal, že tak ještě jeden zápas nechci hrát a jako furt jsem věřil, že nějak to utočíme. Z kraje druhé půle začala slavnostní nálada vadnout. Zubří se rychle dostalo až do 7 brankového náskoku. Na tom hřišti se pak soustředí ten hráč na to, aby tam odvedl maximum a kolikrát se na tu časomíru nekoukám ani, jak to momentálně vypadá, ale z té lavičky jsem na to měl trošku víc času a je fakt pravda, že za stavu 13-20 tam převažoval ten pocit toho, že se to nezvládne, jako je mi stydno, že to říkám, ale prostě to je realita, prostě to tam trošku bylo. Nekomfortní situace ale pro Lovce nebyla v končící sezóně žádnou neznámou a jedna věc tým zdobila téměř v každém utkání.
A jasvěnování pro koho? Tak lidi, ještě jedno všechno nejlepší. Děkuju. Tady máš. Přes 300 zápasů, téměř 900 nastřílených gólů. Vedle Petričenka s Bogdaničem se s klubem loučil ještě jeden hráč. Po Jiří Motlovi druhá nejvýraznější persona z řad odchovanců klubu. Medaile byla krásnou tečkou v Lovosicích pro Lukáše Malého. Zhruba od 6 do 10 let jsem provozoval gymnastiku, taky na závodní úrovni, a k házení jsem se dostal už přes kluky, ke kterým jsem nastoupil na základní škole. Souhlasím, že super, ale nesmírně jako těžký přechod z toho dorostu do Ačka. Si dovolím říct, že určitě to ty mladí kluci v dnešní době nemají jednoduchý se do toho Ačka dostat, musí mít rozhodně nějakou kvalitu, ale je fakt, že před těma 12 lety se hrálo hodně na zkušenou a ty mladí kluci si museli ten prostor opravdu vybojovat, takže mě dlouho trvalo, než jsem si tu pozici vybojoval. Tam mi zůstává a ještě dlouho zůstane v paměti sezona 2014-15, kdy jsem ještě jako spíš leštil prkno, protože ten můj pravý začátek v Ačku považuji za sezonu 2015-16, kdy jsem se tady stal prakticky prvním křídlem, ale ta sezona byla výjimečná pro nás, pro klub, pro fanoušky, pro celý Lovosice, protože se zvládnul vyhrát Český pohár, zvládli jsme se probojovat na poslední chvíli do finále a vybojovat stříbrnou medaili. Takže tahle sezona byla určitě zlomová v mojí kariéře. Je hromada prostě krásných vzpomínek. Zažili jsme tady toho strašně moc. Poznal jsem prostě nespočet skvělých lidí. Měl jsem možnost pracovat s úžasnýma hráčema, kteří dneska už jsou venku a dělají si kariéru. Nahoru mi pomáhalo spoustu kvalitních trenérů a těžko se docela na tuto otázku odpovídá. No. Těch vzpomínek je kvantum. Zasnoubil jsem se tady přímo na palubovce. To je zážitek, který rozhodně jako nezapomenu. A na všechno každopádně budu vzpomínat v dobrém. Není tady jediný důvod na to, abych nějak špatně měl něco v hlavě, co by mě tady mělo říkat, že to tady nemám rád, nebo s něčím, s čím jsem byl nespokojený. Rozhodně to ne vždycky bylo zalitý sluncem, ale rozhodně převažuje to, že si odnesu spoustu krásných vzpomínek. Otovka. Hrozný svatbě, když dáš. No dík, takhle tam dneska. Saky, hej, řekni něco! Byl jeden pan! Byl jeden pan! Ten kozla mě! Ten kozla mě! Vykašlal pan! Rudé tyčko! Rudé tyčko! Čím jsou průvat? Čím jsou průvat? Sezona skončila v sobotu 13. května pro A tým, nikoliv pro celý klub. Bronzové oslavy pokračovaly také druhý den, kdy se v hale Chemik konaly poslední utkání nejvyšších dorosteneckých soutěží a mladší dorost zdolal pražskou Duklu, stejně jako A tým si tak na krk pověsil medaile pro třetí nejlepší tým republiky. No,
z výsledků konkrétně mladšího dorostu mám ohromnou radost. Ne vůbec proto, že jsou ty, co mají tu medaily, ale hlavně se mi strašně líbil ten projekt na hřišti, jak vypadal. Pozadu nezůstaly ani žákovské týmy. Starší žáci vyhráli regionální ligu a v žákovské lize celorepublikové soutěži dosáhli na 7. místo. Mladší žáci v regionální lize dominovali a pro zlaté medaile si došli bez ztráty jediného bodu. V házenkářském desetiboji vybojovali v červnu titul vicemistra republiky a úspěšnou sezonu završili triumfem na Matony Cupu, kvalitně obsazeném dlouhodobém turnaji. Zástupci obou žákovských týmů navštěvující 6. a 7. třídu základní školy Antonína Baráka zaznamenali ještě jeden velký úspěch. Pod vedením svého učitele a extraligového trenéra Romana Jelínka vyhráli školský pohár a stali se mistry České republiky. Sezona 2022-2023 je tak minulostí. Lovci pozbírali napříč všemi věkovými kategoriemi desítky medailí z turnajů i celorepublikových soutěží. Po 8 letech se k mládežnickým celkům přidal také extraligový tým, který vybojoval skvělý bronz. Z 39 soutěžních zápasů prohrál pouhých 7. Přemožitelem se ve všech případech navíc stala pouze Plzeň a Karviná. Suveréni posledních let, finalisté poháru i ligové soutěže. Celou sezonu navíc patřili Lovosice na přední místo v extraligovém dění. V létě klub uskutečnil naprosto raritní akvizici. Z Kýlu přivedl Pavla Horáka. Otvírák sezony přilákal rekordní počet diváků. Žádný jiný extraligový zápas se více než 2500 návštěvy nepřiblížil. Úžasným comebackem nastartovali Lovci sérii, díky které přezimovali na prvním místě a celkové prvenství po základní části jim uteklo o jediný bod. Semifinálové zklamání na konci sezony vystřídali bronzové oslavy. Ambice klub neopouští. Brzy startuje nový extraligový ročník. Nová šance bojovat o vytoužený titul. Pořád ještě máme ale dost věcí, na kterých pracovat a jsem přesvědčený o tom, že se nám to povede a že prostě když budeme pokračovat tak, jak jsme jeli třeba tuhle sezonu, tak určitě to zase pošoupneme o kousek dál. Kapitán,